No nazdár, tak máme se sebou skoro přesně 2 měsíce zkušebního provozu. Ty 2 měsíce jsou jedny z nejhorších, co se týká výroby elektřiny ze slunce. Takže vás jistě zajímá, jinak byste se na tohle nekoukali, kolik jsem vyrobil elektřiny a jestli to funguje. No dobrá zpráva je, že jsem ještě nevyhořel. Začneme tím, že se podíváme na to, jak fungují ty moje reléové přepínací obvody. Jo? O tom už jsem natočil nějaký video předtím, tak na to se tady můžete podívat. Tam vám dám nějaký odkaz nebo tady dolů do popisku. To přepínání teda překvapivě funguje dobře. Ukázalo se, že na tom řídícím obvodu bylo potřeba udělat drobnou změnu. Tou změnou jsem snížil spínací a rozpínací napětí o něco, řeknu, třeba jsem se posunul o 5 V dolů. Přepíná to tam a zpátky, žádný hoření, nic takového se nekoná, takže to je docela v pohodě. No, takže si povíme, kolik elektriky jsem vyrobil za ty 2 zkušební měsíce, kde to má svoje limity. Malinko jsem si udělal takovou bilanci spotřeby energie v boileru, kterou mám, a zjistil jsem, že ten systém by snes nějaký úpravy a vysvětlím proč. Od 12. prosince do 12. února jsem vyrobil 20 kWh. Na grafu je docela pěkně vidět, že nám v lednu to sluníčko prakticky nevyrobí nic. Občas je zasněžený ty panely, takže to jsem musel vometat, stejně to moc nepomáhalo. Druhý týden v únoru, tak byl sám o sobě 5,5 kWh, takže tam ten výkon jako výrazně stoupá v lednu. V lednu to bylo hodně slabý. Když mám hezký počasí, což se mi teda v tom únoru stalo 2x, tak jsem za jeden den z těch panelů dostal do boileru přes 1 kWh, což je docela slušný. Na to, že mě to sluníčko tam svítilo v podstatě jenom 5 hodin, bylo schopný dávat výkon, tak to není už tak úplně katastrofa. No, ale ukázalo se, že na tom je něco špatně. Protože já jsem původně počítal s tím, že teda mám 3 výkonové úrovně, 100 W, 200 W a 400 W. No jo, jenže ono těch 400 W je tak trochu blbost. Protože já když mám ty panely dobře osvícený a mám je málo zatížený, například těch 200 W, tak mě to napětí může skutečně dosáhnout vysokých hodnot, klidně třeba 140-145 V a těch 200 W tam bude i víc. Jenže když tyhle ty topní spirály připojím 2 paralelně, tak už se dostávám na hranici, kde ty panely nemusí už mít takový přebytek výkonu, aby to napětí bylo takhle vysoký. Tohleto moje zapojení funguje parádně, když je prostě trošku pod mrakem, nebo když je špatná viditelnost, tak v tu chvíli to z těch panelů dostane maximum, co je možný, za daných podmínek samozřejmě. Ale ve chvíli, kdy to sluníčko mi svítí hodně, tak tenhle ten systém ty panely začne využívat hůř. Já teď, to bylo asi 9. února, tak jsem dosáhl 119 V. V březnu dosáhnu v pohodě 120 V a mě už pak ten výkon nebude stoupat. Já prakticky budu mít strop toho systému někde na 300 W a víc z toho okamžitýho výkonu nedostanu. To znamená, že i v létě, i když mi na to bude svítit sluníčko třeba 10 hodin, tak z toho prostě nedostanu víc než 3 kWh. Spíš 2,5. No ale ono by to dokázalo víc. Druhá věc, která je tady u toho problém, je ta, že já jsem si říkal, OK, podle velikosti boileru potřebuju nadimenzovat topnou spirálu, abych ohřál tu vodu na dostatečnou teplotu. Jenže ona to není pravda. Protože já ten boiler téměř nikdy nevypustím celý. A to znamená, že příkon, který tam potřebuju dodat, nezávisí na tom, kolik té vody skutečně v tom boileru je, ale kolik té vody z toho boileru odeberu. Naše rodina má s tímhle systémem teďka průměrnou spotřebu
boileru 4,9, řekněme 5 kWh. No, ale ten systém, který jsem si tady zapojil, to znamená ta spirála, kterou tam mám danou, ale když je připojená jenom na noční proud, tak mě nedá 5 kWh za den, ale dá mi 4. Takže já tu bilanci těch 5 kWh jsem schopnej udělat jenom v případě, že mi svítí sluníčko, a když ne, tak mě ta voda bude chybět. Nemám s tím problém, protože ten boiler můžu přepnout na trvalý napájení a když mám málo teplý vody, tak si to můžu dohřát. Což jsem několikrát udělal. Kdybych to neudělal, tak mám prostě průměrnou spotřebu elektriky za ty 2 měsíce 3,85 kWh zhruba, protože mi tady kolísá napětí, nebudu mít prostě 4 kWh za tu noc, ale 3,85. Jenže to znamená, že se o to musím starat. To znamená, že musím hlídat teploty, hlídat, kolik jsem spotřeboval energie. Já to stejně dělám, ale kdybych se o to nechtěl starat, tak bych tam potřeboval dát topnou spirálu ne 3x500 W, ale 3x660 W, kde bych těch 5 kWh za tu noc tam dostal a nemusel se o to starat. Tohle by mi pomohlo proto, aby ten systém byl, řeknu, bezúdržbový. Pro počet lidí, který tady používá tu teplou vodu. Pokud by ta rodina byla čtyřčlenná, tak by i tohle to mohlo být málo. Takže na jednu stranu ano, mě to umožní ušetřit víc, protože já teoreticky to prostě můžu nechat bejt a nemusím mít teplou vodu a budu mít velmi malou spotřebu boileru, anebo to můžu udělat tak, aby to bylo pohodlnější a budu mít spotřebu o 20% vyšší, což pořád není tak strašný a ten systém bude fungovat líp. Takže kdybych to měl vylepšit, tak už mám 2 důvody dát tam spirálu 2 kW a ne 1,5 kW. Pokud bych tam tu 2 kW spirálu dal, tak by se mi zlepšilo využití těch solárních panelů ve chvíli, kdy svítí hodně sluníčka. Téměř bych byl schopnej 100% energie v létě pokryt solárama a v zimě bych se o to nemusel moc starat, protože těch 5 a kousek kWh, kterou bych dostal za ten noční proud, tak by stačilo celkem rozumně a nemusel bych na to koukat. Takže tohle je problém, který ten systém momentálně má. Já ho možná budu řešit a možná to udělám úplně jinak. To ještě jsem zatím jako nerozhod, kterým směrem se tady u toho vydat. No, tak a teďka, kolik jsem ušetřil peněz? Já jsem sehnal ty solární panely velmi levně, protože jsem si je byl vybrat z fotovoltaické elektrárny, kterou rušili, tak jsem za ten panel zaplatil 100 korun. Těch panelů jsem dal na střechu 8, takže to stálo 800 korun. Asi tak 500 korun mě stála ovládací elektronika a asi tak 1000 korun mě stál předělání boileru na menší příkon. To znamená dohromady 2300, to je dost málo peněz, takže předpoklad je, že se mi to vrátí rychle. Jo? Teďka za ty 2 měsíce jsem si vyrobil 20 kWh, což je kousek přes hodnotu jednoho toho solárního panelu. Celkově ale myslím, že ty panely se mi zaplatí během následujících několika měsíců, v tom nebude žádný problém. Tu návratnost té vysoké investice zhoršuju ovšem tím, že jsem si ty panely namontoval úplně blbě. Protože ty panely jsou ve stínu, ráno, dokavať sluníčko není asi 15 stupňů nad obzorem, tak jsou ve stínu, protože tomu stíní vedlejší barák. Potom docela pěkně naběhnou do téměř maximálního výkonu, protože jsou sklopený na východ,
Takže někdy v 11 hodin už jedou prakticky na plný výkon a k večeru tam je za nima nějaký strom, začne to tam padat takovým, pod takovým divným úhlem to sluníčko, občas nějaký odlesky od okolních oken a takovýhle věci. Takže tam jsou nějaký výkyvy toho výkonu a kdesi, cosi, jo, ale nakonec prostě po 5 hodinách, co na to sluníčko zašlo svítit, tak to zase spadne. Teď pokud bych sem chtěl skutečně jako mít návratnost, tak bych asi musel namontovat ty panely někam úplně jinam. To znamená, získal bych tím větší výkon, ale vzhledem k tomu, že na tu plechovou střechu to šlo namontovat strašně snadno, tak já jsem tím jako výrazně ušetřil za montážní prvky. A zároveň není šance, že mi poteče do baráku, protože to mám prostě na přístřešku na zahradě. Takže je to otázka, jestli bych to tímhle zlepšil, ale pokud je jako lepší místo, tak by se určitě dalo z těch panelů dostat ještě víc a ta návratnost by se zkrátila. Takže tady to je jednoznačný mínus. Teď je naprosto jistý, že jsem ušetřil nějakou elektriku už tím, že jsem si dal slabší příkon na tom boileru, co se týče napájení ze sítě. Normální odběr máme určitě přes 6 kWh, pokud bych měl prostě to puštěný pořád a pořád se to dohřívalo, tak bych měl určitě přes 6 kWh. Takže když řeknu, že denně ušetřím kWh jenom tím, že jsem poddimenzoval boiler, tak určitě to bude pravda, spíš 1,5 kWh, ale řekněme, že můžu počítat 30 kWh za měsíc. To znamená, momentálně já jsem tím, že jsem si předělal spirály v boileru, ušetřil cirka 60 kWh elektriky ze sítě a 20 kWh jsem vyrobil. Takže celkově jsem získal asi tak 80 kWh, což finančně znamená jako skoro zaplacený všechny ty solární panely v současné době, protože energie je drahá. A zároveň to znamená, že kdybych si jenom předělal boiler a ty solární panely tam nebyly, tak bych ušetřil skoro to samý. Jo? Takže takhle úspěšná akce to je. Ale no, tak je to zkušenost.